Nevím, jo, vlastně ještě další byl z Prahy, to byl můj první rok na vejšce v Praze. A já jsem přesně se podíval na týpka v tramvaji a říkal jsem si, ty, úplně jsem ho prostě strašně soudil, jak je oblečený. A pak se ukázalo, že ten týpek byl revizor. A já jsem neměl lístek. Instantní karma. Takže... Přátelé, dobrý večer, já vás zdravím. My máme po sezóně vlastně letní a nám začíná vlastně sezóna tady v Burgeru s terapiema. Léto prostě mám pocit, že nebylo, ale vlastně mě přineslo nový nápady a vlastně přineslo mi to, že jsem si vlastně tady na tuto sezónu naplánovala lidi, který opravdu z celého srdce tady chci. Jednoho mi už přivál osud asi na přelomu jara a léta. Ještě bych chtěla podotknout, že v čem je terapie skvělá, je to, že si vážně se můžu díky Burgeru a svobodě zvát opravdu ty lidi, který chci, a za to jsem vděčná a není tomu jinak dneska. Nebudeme lhát, Instagram je velká mocná záležitost a já jsem si dneska pozvala člověka, který mi trošku krade můj čas na Instagramu, a který je vlastně člověk, který ho tak neznám, a právě díky tomuhle rozhovoru bych chtěla odkrýt některé moje otazníky, protože mě přijde skvělej. Dnešní můj host, jak bych ho popsala, dobře, je influencer, je DJ, je cestovatel, je to kluk z Prahy a jmenuje se Pavel Mareš, ale vystupuje pod, budeme tomu říkat, přezdívkou nebo názvem Paflík. Je to tak. Marie, děkuji moc za pozvání. Všechno, co jsi říkala, samozřejmě je pravda a já jsem strašně rád, že můžu být tady v lednici, tady v Burgeru, a čekám, co odkryješ, jaký tajemství, který skrývám. Trochu se toho bojím, protože já jsem v životě nebyl na terapii, takže tohle je moje první terapie a zrovna se nahrává tady třema kamerama, takže... No, já jsem šťastná, že jsi to pozvání přijal. Já vždycky na začátku, než to celé jako kdyby odkryju, jak to vzniklo a tak, tak se ptám každého hosta na takovou věc. Co je, budeme se bavit, teď bych se chtěla bavit s Pavlem a ne s Paflíkem. Co je pro Pavla terapie v životě? Je to hudba nebo co tě vlastně háže do toho klidu? Ale víš, co to je zajímavé, že se chceš bavit s Pavlem a ne s Paflíkem a já se vůbec ani necítím jako Pavel. Víš proč? No. Protože Pavel se jmenuje můj táta, se kterým máme skvělý vztah, ale my jsme tak strašně odlišní, že i když jsem byl jakoby kluk, tak mě všichni říkali jako Pavlik. Proto, aby odlišili, že jo, tátu a mě, protože říkáš Pavle, Pavle a nevíš, koho voláš, že jo. Ty krásný. Takže já jsem vždycky byl Pája nebo Pavlik nebo něco. Takže Pavel je pro mě úplně jako... Jiná osoba. Přesně tak. Takže proto vznik... Přesně tak vznikl Pavlik. Tak to jsme odkryli vás první hustý. Tajemství. První tajemství, dobrý, tak my půjdeme domů asi za 15 minut, jako jsme hotoví. Jako. Aha, takže Pavlíku, co je pro tebe, co je pro tebe terapie? Terapie je pro mě jedna velká neznámá, je to velký otazník. Já jsem hodně rád slyšel od bývalých přítelkyň a tak, že bych si tam měl zajít. A tak říkali, jsem, tak jsem jsi... tu. Ty kráso, ale jako ty jsi to vzal z hurta, tak jim to potom můžeš poslat, ten odkaz. To tak, si píš. Takže hvězdy. Oni pořád dívají na mé storyčka jako první, takže... Sledujou to, klasika. Co? To je jasný, tak to děláme vždycky, když to nemáme vyřešený. Myslela jsem terapie třeba ve tvým... Pro mě je třeba terapie, když jdu někam na procházku. Ty žiješ hodně společenský život, jsi podle mě hodně aktivní pracovně. Je někdy nějaký volume, který jako kdyby stlumíš, a kdy to je? Určitě, jak jsi vlastně správně uhodla, je to ta hudba a je to určitě cestování. To jsou dvě takové věci, které mě fakt jsou pro mě asi tou terapií, nebo tím, jak říkáš, vypnout, myslet na jiné věci. A hudba je to, ať už aktivně, tak pasivně. Je to prostě jedna z mých největších jako vášní, takže miluji chodit na koncerty, miluji zároveň i nějakou muziku tvořit sám a tak dál.
A strašně mě třeba baví chodit na věci, které neznám. Třeba předevčírem jsem byl na koncertě Girl in Red, o který jsem v životě neslyšel, ale tím, že vlastně točím pro kluky, co pořádají koncerty, rozhovory, tak jsem tam točil tím pádem a místky a říkám si, proč ne, protože vždycky jako vyhodit se na něco nového, takže to mě strašně baví. Jsem takový ten člověk, který když jede na festiák, a že jsem třeba tohle léto objel 10 festiáků. To tak... bych se k tomu vrátila, nechápu. Borec, co sedí vedle mě, má teleportační zařízení. A nebo jako ty boty, ne? Co to bylo za ty boty? 6-mílový nebo 7-mílový? Nebo 2-mílový, nevím. Takže přesně tak, takže ta hudba určitě tam je. A nebo cestování, prostě já jsem takový člověk, který fakt nevydrží na jednom místě, ať už fyzicky, tak psychicky. Možná mám nějaký Se nedá říct. To se vystřihne? To se nějak vystřihne? Možná máš ADHD, ne? To mi všichni říkají, ale já odmítám se na to nechat vyšetřit, takže oficiálně ne. Jasně. Ale moje mysl ani moje tělo nemůže zůstat dlouho v jednom místě, protože potom... Ne, že bych měl jako, že temné myšlenky, ale začnu prostě se jako nudit, začnu jako cítit trochu ten stereotyp a to je věc, která mě jako strašně děsí. Máš strach, že se čas zastaví a ty nebudeš mít co s tím časem dělat? Nebo jako... To ani ne, ale dejme tomu, že kdyby jsem dneska vstal a zjistil by jsem, že dělám to stejné, co jsem dělal včera, tak by mě to strašně jakoby zžíralo zevnitř. A asi tím, to je ta moje terapie, že já prostě buď to uteču od toho jako psychicky, že dělám každý den úplně jiné věci, že se snažím, aby každý můj den nebyl stejný jako ten předešlej. A občas to dělám i fyzicky, že prostě uteču úplně kam pryč. No, já jsem nastínila to, že vlastně jsem si tě pozvala, protože mě zajímáš, kdo nezná Paflíka a je možná takových lidí spoustu, věřím tomu. A je taky spoustu lidí, kteří ho znají. Tak Paflík si mě vlastně získal tím, že má na Instagramu takový content, kde si odchytává známý i neznámý lidi a vlastně se jich ptá, co mají za sobě a za kolik to mají na sobě. Říkám to správně? Můžeš mě trošku jako upravit, jako jo? Takhle to vlastně jako by celý začalo, to bylo to, co nejvíc bouchlo, ale vlastně časem a řekl bych i velmi brzo, jsme i přestali řešit ty ceny, že teďka už se fakt jenom ptám třeba na ten outfitček a neptám se jako za kolik to bylo, že už děláme čistě jenom, co máš na sobě a už neděláme jako by to, kolik to stálo, že taky hodně zavádějící, ale na začátku to byla věc, která vlastně v tu chvíli, kdy jsem to rozjížděl, tak to bylo to, co přineslo ty největší čísla, že? Protože člověk si řekne, jak to, že může mít tady teďka Martensky na sobě za 6 tisíc, to by jsem za boty v životě nedal, že jo, víš, a tak dál. Takže dneska jsi si je vzala kvůli tobě. Já právě jsem taky říkal, já mám stejný pár doma. To jsem jenom dámský, dělají do 43, já mám 45, takže vždycky, když je mám, tak mi fakt jako trpí prsty, ale co by člověk neudělal pro to vypadat dobře. Ale, takže teď tím to začalo, prostě co máš na sobě, kolik to stálo, protože to je koncept, který to prostě ten koncept už byl tady před 10 lety. Asi já nevím, jestli je to prostě z Ameriky nebo odkudkoliv, je to prostě známá věc, která jako by se dělala, není to nic, na co by se měl patent, to už tady bylo. Ale začali jsme vlastně s tím, že já jsem měl právě jako pozadí v tom, že jsem se věnoval nějaký streetwearový módě, přeprodával jsem tenisky, hadry a tak dál, takže k tomu jsem měl blízko. Tím to celý začalo a pak to vlastně otevřelo dveře tomu kontentu nebo obsahu, co dělám prostě teď, což už je vlastně všechno možné. Už se to ani podle mě nedá definovat. To už je do nějakého určitého, je to ale jak furt, chobotnice. Přesně, ale furt je to o tom, že se ptáme prostě, hlavně jako já se ptám na otázky lidí, různých lidí, různé otázky, slavných, neslavných. Už takže... to prostě máš rozšířený to spektrum. Není to na tom, že mám Dolce Gabbany a hodinky Rolex. Ale stejně pokud je máš, tak se tě na to zeptám a stejně to bude mít super číslo. Jasně. Takže... No je vtipný to, že vlastně, když jsem teďka poslední dobou někam chodila do společnosti, tak jsem si přála dvě věci. Aby tam nebyl Filip Vaněk, protože jsem měla strach, jestli jsem dostatečně dobře oblečená a aby... Počkej, dnes jsem mě hejtoval? Já nevím, jestli tě Filip tě hejtoval, taky holohlavej. On je stylista modní. No, ten mě hejtoval za ten můj... Na ponerech. Ne, víš, co mě... nebo já nevím, jestli to je ten stejný člověk. Proč to dělá? Pronikal. Od Mareša je to hlavní stylista. No jasně, ten mě strašně zhejtoval po Fashion Weeku, protože my jsme tam měli, já a moje kamarádka jsme si vzali takový oblek, který vypadá, jak by byl z masa. Vypadá jak tak slanina. Jak Lady Gaga, když se předávali přesně, ceny. Přesně tak. A on druhý den na to, mě, jakoby, já jsem vůbec nevěděl, kdo to je za člověka,
A on teďka, on mě potom druhý den jako vyskrýnoval a strašně tam zhejtil a pak udělal ještě nějakou scénku někde z Billy, kde takhle jde a jde si jako, bude tam to prošuto a říká, ne, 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 to není na vaření, já si z tolika ušiju oblek a já úplně, a mě začali posílat lidi, že jo? A já jsem si na to koukal a říkám, cože? Tak jsem se zasmál a říkám, tak... A je to úhel pohledu, prostě každý. Ale já jsem za to rád, my jsme podpořili vlastně návrhářku, která... Je vlastně nová, je to německá návrhářka působící v Praze, je to vlastně studentka, ona byla, mně se strašně líbil ten její model, já jsem ho viděl loni na akci, myslím, že We Are Next, což jsou právě jako mladí návrháři, a já jsem viděl přesně ten oblek, který fakt vypadá jak z masa. To potom klidně já ti pošlu fotku, můžeš tady hodit. Je to autentický to tam. A já jsem to viděl a říkám, tohle je pecka, já to potřebuju. A ona se mi pak ozvala před Fashion Weekem, jestli jakoby si to nechcem půjčit ty modely na Fashion Week. A já říkám, jako samozřejmě, to je pecka. Wow. A jasně, že jsme byli středem pozornosti, byly tam fotky, byly tam videa a byl tam i hejt ze strany od tohohle pána. Pana Vaňka Filipa. Ale o tom to je prostě. Není... Jasně, o tom to je. No tak to bych se k tomu vrátila, takže vlastně... Takže já si nechtěla potkat, chápu. Tak toho vždycky, když někam jdu, tak mám prostě úplně strach. Si říkám, tak jestli tam bude Vaněk, tak to bude prostě průser, protože se z toho úplně jako mám z něho panickou hrůzu, ale v úvozovkách dobrým slova smyslu. A pak si přeju tu druhou věc, aby tam byl paflík a vlastně přišel za mnou a udělal se mnou tady tenhle rozhovor. Co máš na sobě? Sice bych si říkala, no tak ty ceny by asi nebyly tak zvratný, ale teďka už to jedeš úplně v jiné myšlence, takže tak. Takže jsi si to vždycky přála. A když jsme se potkali na jedné modní přehlídce, tak jsem tam uviděla paflika a říkala jsem si, já toho člověka chci do rozhovoru. Já už nechci, aby se mě zeptal, co mám na sobě, ale kdo je? Chci se ptát já. Řešíme tady ty sítě, Instagram a všechno okolo. Já mám třeba jednu kamarádku, která vlastně se s tím opravdu taky na 150% živí. Děje se ti někdy to, že seš přesycenej a jako nejradši bys to jako někam skoval ten telefon, nebo je tam už vytvořená ta závislost? Je tam extrémní závislost. Fakt se mi jako nestalo, že by jsem byl přesycenej. A což je možná jako trošku asi jako takový red flag, že jo? Ano, a počkej, to už se taky dostane. Super, no. Ale hele, dříve to bylo tak, a tohle bylo ještě vlastně předtím, než jsem začal dělat nějaký jakože ten obsah. Můžu tě zastavit? No. Víš, že pan Šíp by ti řekl ve své všechno party. Prosím vás, co jste to teďka říkal? Ten red flag, červená vlajka. Jako red flag, co to varovný je? Varovný signál. Dobře, signál. Takže dobře, budeme to dělat jako translator. Takže je to ten červený, ten varovný signál. Přesně, přesně. Ne, ale mě se dříve dělo, ale to bylo ještě předtím, než jsem začal dělat svůj vlastní content, nebo teda obsah, aby to bylo OK i pro pana Šípa, kdyby se někdy díval. Mm-hmm. A tak se mi stalo, že jsem projížděl třeba storky lidí a tam dříve se na Instagram ukázalo, už jste viděl všechny storky, které byly postnutý. A to jsem si přesně, to byl ten moment, kdy jsem si říkal, já nemám vůbec život, já jsem teďka strávil díváním se na storky a to bylo jako, co mě frustrovalo. Ale tohle už se fakt dlouho nestalo, nevím, jestli vůbec to Instagram ještě jakoby dělá. A... Dělá. Jo? Aha. Ale naštěstí už jsem jako většinu dnů tak busy, že už jsem to dlouho neviděl. Jo. Ale na těch sítích, jak říkáš, no, tím, že vlastně i mě to živí, i mě to baví, tak jsem tam vlastně jako furt. Ale zatím v tom nevidím nějakou jako hrozbu, že nevidím, že by to nějak zasahovalo prostě do života. Snažím se, třeba teďka mám oba svoje telefony na letovém režimu a zatím, jak dlouho to trvá, zatím 10 minut, zatím 10 jsem v pohodě. Ok. Ještě nemám jako to. Tík za chvíli, nebo... Já když tak to budu, víš, jako kompenzovat tady nějakým jako drinkem. Dobře, ale... OK, takže... Až začnu být jako nesvůj, tak... Tak už je, tak šáhnu po telefonu a nakrmím tě. No a když máš teda, když jdeš na rande... No. Jsi schopnej se tak fokusovat na tu ženu a na ten přítomný okamžik, že ten telefon opravdu nemáš? Jasně, určitě. A třeba teď ti můžu dát krásný příklad z nedávna, kdy jsem prostě byl na rande s holkou a fakt mě strašně jakoby bavila, měli jsme tam úplně skvělou energii a bylo to takový, že nejenom, že by jsem, normálně by jsem to udělal, že ze zdvořilosti, že by jsem na ně nešáhl, víš, ale že by jsem na to musel myslet. Ale někdy je tam prostě taková ta jiskra, že se fakt stane to, že já jsem třeba ani nepomyslel na to, že by jsem jako nějaký telefon měl. Takže to je super. A to je pro mě samozřejmě indikátor, že mě fakt baví. Ale i kdyby to byl první rande prostě s někým, kdo třeba mě až tak nebaví, tak aspoň jako ze zdvořilosti to neudělám. A když už, tak prostě to radši řeknu předem a řeknu, hele, promiň, teďka se musím něco vyřídit, teď budu třeba prostě 5 minut na autopilotu a jedu. A to stejně se snažím dělat, ať už jsem třeba s rodinou nebo takhle.
tak to stejný, protože ten telefon v ruce, já chápu, že to není úplně nejlepší, že nedáte člověkovi 100% pozornost, ale někdy je to prostě potřeba, takže mnohem radši to řeknu, jako místo toho, aby jsem si pod stolem něco dělal a snažil se jako vnímat, tak spíš řeknu, hele, sorry, teďka prostě potřebuji 5-10 minut, vyřeším si tohle, jasně, pak ho dám dolů. V čem si myslíš, že my se dostaneme i k tvému cestování, i k tvému hraní, ale já jsem to vlastně chtěla odpálit tady to tématikou těch influencerů. V čem si myslíš, že v dnešní době jsou sítě, budeme se teda bavit primárně o Instagramu, který pořád je na to špici, celkem se drží, prospěšný pro ty lidi, a v čem si myslíš, že to začíná být vlastně nějakým způsobem jako průser a že to třeba někdy ovlivňuje lidi negativně? Přemýšlel jsi nad tím někdy takhle? Hele, určitě jsem nad tím přemýšlel i takhle. Podle mě je to jakýkoliv médium, prostě je to věc, která ti může usnadnit život a může ti to zkazit život, a podle mě to je taky o tom, jakou váhu tomu dáš. A já třeba s tím začnu tím negativním, jak se ptáš, strašně často, a to máme už od doby, začal prostě YouTube, největší hrdinové jsou prostě někde za klávesnicí, ať už počítačovou nebo telefonní, na nějakým prostě anonymním profilu. Mm-hmm. A je úplně jedno, co děláš, jak dobře nebo špatně to děláš, vždycky tam bude prostě nějaká nenávist vůči tobě nebo vůči tomu, s kým to děláš. To prostě bylo vždycky. A podle mě je hrozně důležitý, pro mě oni si dovolí tam tolik, kolik tím dovolíš. Jo? A my se strašně často, nepřímo direktně, ale se stalo tím, že dávám fakt každý den nový video a mám dva profily, takže dávám každý den dvě videa. Častokrát to jsou rozhovory s lidmi a častokrát tam je něco, co prostě se třeba tobě nelíbí. Když prostě udělám rozhovor s holkou a ona řekne, že prostě dá klukovi prostě po druhém rande, tak najednou to je samozřejmě virálek a najednou prostě tisíc lidí tam jí začnou nazývat prostě, že je lehká žena a tak dál, a ne v těchto slovech, že jo? A potom prostě ta holka je zhroucená, pak mi píšou kamarádi, kamarádky, nemůžeš to vydat dolů a tak dál. Jo? A to je, a třeba potom se lidi ptají třeba jako mě, nebo víš, i třeba tady někde to je úplně v pohodě video, a lidi tam úplně vyberou, hej, můžeš smazat tenhle komentář, tam mě hrozně hejtujou. A já říkám, tyjo, že tomu vůbec dáváte jako pozor, kdyby já jsem měl dát, jakože, tak. Víš, kdyby jsem měl dát pozornost každému komentáři, který hejtuje mě, tak by jsem nedělal nic 24/7. Takže ještě jenom v těch komentářích. Právě. A stalo se ti, ty samozřejmě chodíš jako velice extravagantně oblečen, když na to máš chuť, tak to prostě přehypuješ. Mm-hmm. Viděl jsi moje džíny dneska? Já si zametám to bolice. Je na mě, jako to, tohle, v čem jsi přišel, jako největší hype je 10 a tohle je na mě tak 4. Já jsem to udělal, jako my jsme v lednici, víš, tak jsem nechtěl. Já jsem to úplně vycítila. A já jsem šel jenom z hotelu až sem a stejně se všichni dívali, jako co to má znamenat. Ale takže tak asi proto, že už tě nějakým způsobem znám, tak mě to přijde úplně běžný a říkala jsem si, ježiš, ten došel nějak obyčejně. Ale pokud někdo, ne, opravdu, to je jako kdyby vyšel teďka ze sprchy, nic, prostě ještě se neoblíkl ten Boris po svým vlastně, jo. A kolikrát mi přijde fotka paflíka od někoho, co to viděla z to? A vlastně jako přijde mi to skvělý, mám pocit, že někdy se prostě teleportuju někam do vesmíru a jsou ty modely fakt jako vytuněný. Teď zrovna byl někde v cizině, měl tam bílej outfitek. Jako, a ten byl hodně dobrý. Neříkám, že bych si to dala, ale jakože miluju módu a v tomhle mě to baví. Co se týká, no a tak bych se vrátila k těm komentářům. Mně se teďka, to je vtipný a tím bych chtěla začít. My teď jsme děláme show, reality show Zrádci, a vlastně nejvíc, když vyjde nějaký článek, tak mě moji rádoby přátelé posílají, viděla jsi ten koment? A já se na to nekoukám, mě ty komenty neto. Aha. Stalo se ti, že jsi někdy viděl nějaký koment a že teda jsi řekl, au, tak to kurva bolelo. Hele, určitě se to stalo. Já tady mám přátelé, ty přišli, pardon. Zdravíme tvý přátelé. Ahoj, došel Tomáš a Iveta. Zdravíme Tomáš a Ivetu. Hele, mně se to určitě stalo, ale stalo se mi to třeba tak, že jsem měl nějakého člověka na anonymním profilu, který pravidelně prostě furt tam jenom, ani to nebylo jako, že kritika furt tam nadával, furt tam dával nějaký sprostý slova. A zrovna byl přesně den, kdy každý asi ví, že ten nejlepší čas strávený na Instagramu je ten čas, kdy trávíte na záchodě, aspoň ten čas jako neprosedete doslova, takže jsem to projížděl. A zrovna jsem měl takový den, že jsem na něj úplně náladu a věděl jsem, že ten člověk, který už třeba 100 dnů v kuse tam
dává jenom nadávky a já jsem se tam vždycky smál a zrovna ten den jsem byl nějaký to, tak jsem OK, si říkal OK a jenom to vyřeším, že ho prostě zablokuju. Občas to udělám, snažím se to nedělat, protože vím, že čím víc toho hejtu přijde, tím víc přijde těch vlastně zhlédnutí, tím víc se lidi budou i hádat mezi sebou a vlastně mě to podpoří, ale určitě se to i stalo, že jsem měl jakoby slabší chvilku a už jsem si řekl, tohle už je moc, to už mi leze na mozek, takže blok. A potom taky se to stává, když já nevím, třeba i kromě DJingu, já jsem prostě mám nějakou i svoji muziku, kterou jsem vydal, tak když potom třeba ten hate přijde na něco, co děláte a fakt jako je to vaše vášeň, že třeba prostě když udělám nějaký song, uděláme to s klukama, fakt na tom pracujeme, pak to vyjde. Víme, že tam bude ten hate, ale tam to bolí víc, jo, protože tam jako děláte srdce. Tam je to prostě, tam jsem to jakože fakt já, tam dám jakože fakt jako velký kus sebe. To když přijdu takhle na ulici, zeptám se tě na pár otázek, tak jasně, pořád jsem to já, není to žádná poza, ale je to vlastně něco, že když tam dostanu ten hate, tak mě to jako vůbec nevadí, protože když mě lidi začali říkat, jako hele, tohle je ten moderátor a tohle, tak já jsem vlastně si tak nikdy nebral, protože já jsem jenom točil videa a ptal se lidi na otázky, já se tak ani neberu prostě a tím pádem, když na to lidi budou hejtovat, tak to je mi vlastně úplně jedno. Mm-hmm. Ale když to je něco, co mi je blízký, jo, ať už je to činnost, nebo samozřejmě, kdyby potom ten klasický, kdyby ten hejčil prostě třeba na někoho z rodiny nebo někomu mě blízkým. Co jsi říkal, promiň, Diven hejčil? Prosím? Diven hejčil? Nerozumíš? Nerozumím. Když říkám, kdyby ten hejčil na někoho třeba z mý rodiny nebo tak, tak už by to bylo jiný. Ale my jsme se při začátku domluvili, že si budeme překládat ty věci, jo, jo, že? Já jsem říkal, že když budu jako hodně mumlat, takže jasně, my jsme domluvený a ty zase respektuješ to, že se zeptám, když tomu nerozumím, OK? Takže to bez mě umět. Děkuju za to. No, tak, no, tak když se to týká rodiny nebo tak, tak samozřejmě je to. Což samozřejmě se nestalo, že moje rodina tam nevystupuje na sociálních sítích, ale říkám, že to by byl ten případ, to. Takže když se týká někoho mně blízkýmu, anebo nějaký činnosti, mě fakt jako blízký. Mm-hmm. Ale pokud je ten hate na pár street questions, anebo že tam bude došel v blbých botech, nebo tak, co se tobě zrovna nelíbí, jako respektive tomu člověkovi, tak je to jedno. A vlastně i ten hate, Vaněk si říkala, nebo? Filip Vaněk, jo. Přesně, tak třeba i ten hate od něj, kdybys to řekla jako, že oh my god, prostě já se zajímám o módu a jako by nějaká, dejme tomu módní kapacita, mě hejtuje, jakože bys měl z toho složit a právě že vůbec, protože třeba já to beru tak, že moda je vlastně sebevyjádření a ano. To máš stejný jako prostě kritici umění, že jo. Teď může ti přijít člověk, nakreslíš tady něco a pro někoho to bude veledílo a pro někoho to bude prostě úplně odpad. Tak. Víš, takže já si beru, že v tomhle tom je všechno subjektivní. Takže to, že má někdo prostě, nevím, titul módní policie, neznamená vůbec nic. Přesně. To mi připomnělo, my jsme byli teďka o weekendu na výstavě Tim Bartna v Praze a vlastně jsem se na to koukala a říkala jsem si, on když začínal, tak si o něm taky museli lidi myslet, že je vlastně blázen, ale každému se nelíbí všechno, ale teď vlastně už není blázen skoro pro nikoho, teď je to vlastně legenda. Většina těch hlavních, těch největších většinou, buď to a třeba strašně moc z nich jsou i za celý život, že jo, braní jako blázni, jo. Dostanou uznání až po smrti. Jo, přesně, no. Takže já jsem tady, mám tady otázku, vlastně co se týká toho společenského života, jestli máš někdy jako přetlak, protože se pořád někde si, teď jsi to říkal, kolik bylo těch festiáků? 10. Vážení, já když jsem to sledovala, tak cením, že spal v tom autě, teda jestli spal v tom autě. Jo, jestli. Tak to bylo super. Když jsem to sledovala, já jsem schopná taky otočit spoustu míst za jeden den, až si někdo myslí, že jsem blázen, ale tohle jako bylo neskutečný. Ale abych jako se dostala k tomu, co chci, ty vlastně jak točíš ty krátký videa, když jsme se potkali poprvé, on vstoupil do toho areálu, k tomu šapito, byl outfit jak to, prostě vypadal si jak Patrik Verbovský teďka na koncertu v O2 aréně. On měl, jo, taky měl, jo? Měl to. Okay. A no a najednou borec, normálně každý borec si vyjde třeba s ledvinkou ven, jo, nebo prostě má peněženku v kapse. Paflík, já říkám, ty vole, je tu paflík, takže to je výborný, ne? A najednou jsem se otočila a borec zaklekl k tašce, jak na letišti, prostě cestovka a teď si to tam všechno vyskládával, tohle jako prostě byl připravený na job. Mně to přišlo skvělý, jakože ses najednou rozdvojil. Mně to přišlo jako rozdvojená. Tak teď vyšel host, jako kdyby pozvaný, udělal tady nějaký film v lidech a teď jdu pracovat. Jako. Stane se ti někdy, že někam jdeš a bojuješ s tím, že tam chceš jít pouze jako host, ale víš, že by to tam bylo fakt dobrý tam udělat ty videíčka a stejně si tu aparatu vezmeš? Hele, vím vůbec přesně, co myslíš. Ani mi se jakoby nebojuju s tím, nebo takhle, když jdu na nějakou událost, která je prostě veřejná,
tak samozřejmě, že každý tam, nebo ne každý prostě, ale hodně lidí přijde a říká, hele, točí dneska fitchecky, točí dneska tohle, pojď natočit tohle. Když jako to je... chodí za tebou, promiň, že ti skáču, chodí za tebou lidi z davu, takže někdo přijde a řekne, Pafliku, natočíš mě, přesně dáš tak, otázku. Jo. Něco takového. Nepřím otázku, ale většinou právě chtějí ty fity. Jo? Takže to se děje. Ale když je to na druhou stranu přesně taková nějaká prostě událost, která je třeba jenom přesně pozvaný a jsou tam že nějaký ty oficiální média a tohle, a jsem tam jako host, tak tam vlastně je to úplně v klidu, protože že jo, ty prostě velký jména, ty, ať to jsou influencery, celebrity, cokoliv, tak ty tam mají prostě že extra super blesk, nevím. Takže oni mají jakoby postaranu, že se mě budou lidi ptát, tak tam je to vlastně. Tam se nestane, že by někdo jako si říkal, jako hej, točíš dneska, to vůbec. Ne. Takže tam to je úplně v klidu, takže tam, když chci být host, tak jsem host. A častokrát vlastně vím, že tam by se dal natočit super content, proto už jsem se naučil, že si to beru sebou, protože se stane, že třeba takhle jdu na nějakou akci a pak si říkám, ty, kdybych tady měl mikrofon, tak bychom mohli. Takže teďka už mám vlastně tím, že ta sada je taková, že to jsou malinkatý, že bez drátovky, to se vyjde do kapsy, tak teďka už to beru jako by sebou vždycky, ale mám to pro jistotu, no většinou to prostě odnesu jako pak domů a hlavně to nechci to nikdy dělat na sílu a dělám to jenom, že ty lidi cítím. Prostě i to si myslím, že je důvod toho, možná jsem ti teď okradl další otázku, ale myslím si, že i to je třeba ten důvod toho, že třeba s hodně lidmi, když se tak dobře neznáme, tak se mnou natočí. Jak to víš? Že já vím, že jsi to okradl, to je ta telepatie. Já tam nějak tak jako už na to chci zabrousit, hustý, no. Hele, jde třeba, a tím, že prostě fakt jako se snažím to nedělat na sílu a snažím se jako vycítit aspoň trochu empatický situaci, tak třeba vím, že kámoška Lea Součková, že co dělala pro Extra, teď dělá pro Super, myslím, tak taky jsme se viděli někde na akci, byl tam Kazma a ona říká, no, Kazma jako nedělá rozhovory, ten určitě nic. A já říkám, to jako, hele, nejhorší, co může říct, je ne, že jo. A prostě přijdu za ním, říkám, čau Kamile, hele, prej neděláš rozhovory, tohleto, ale vidím, že se máš tady Lambo, co když jsme udělali tak jako vtipný video, jak dělá Daniel Mac, prostě jako dobrá kára, čím se živíš. A jemu to přišlo jako vtipný, pochopil, že nejsem prostě žádný bulvární novinář, jasně, že to je jenom prostě jako sranda na TikTok, na Instagram a byl s ním v pohodě. A potom 2 měsíce na to, že na akci, co měl Marianek s Jake Paulem, jo, tak tam jsme vlastně dali rozhovor, že Rytmus a Kazma. A to taky, že pro ty lidi z toho bulváru to byl úplně šok, protože říkali, že Kazma ten jako nedělá jako normálně rozhovory. Víš, ale takže prostě nevím. Tak záleží, než... jak to tomu člověkovi podáš vlastně, jak mu to naservíruješ. Jak mu to podáš, no. A hlavně mi jde o to, že už jsem se taky naučil to, že teďka skáču jako z jednoho téma na druhý, jo, ale to, že udělám teďka, to, že udělám teďka rozhovor s někým, kdo má 5 milionů sledujících, kdyby jsem udělal rozhovor, nevím, s prezidentem, s Leošem Marešem, to je úplně jedno, ten rozhovor může třeba mít 20 000 zhlédnutí a pak udělám, pak tady odchytnu nějakou prostě slečnu nebo pána na ulici, uděláme prostě nějaký rozhovor úplně o blbosti, oni řeknou hlášku a to může mít 3 miliony zhlédnutí, takže já jsem se i naučil, že není prostě potřeba lpět na tom, abys to měla jenom prostě významné osobnosti, protože kolikrát některé videa, které jsou úplně jakože náhodný, tak mají mnohem větší dosah. Jo. Takže mě to vlastně de facto potom je jedno. Jasně, je to super, když se mnou slavná osobnost udělá nějaký rozhovor nebo něco. Mm-hmm. Je to pecka, protože to samozřejmě občas podpoří, ale už jsem se naučil, že to není tím pravidlem. Takže když prostě někdo chce říct, jako hele, dneska se na to necítím, tak je to úplně v klidu. Mm-hmm. No, ty jsi mi to vlastně děkuji pěkně, super, nevadí, jsme napojený, to jede, to šlape. S tím je ale taková jako podotázka napadá. Přichází v tobě někdy pocit, třeba tak s tím Kazmem se ti to asi nestalo, že tam někdo na někoho opravdu jako máš počíhaný, to je asi jak já, když oslovuju hosty tady do téhle show a oslovuju opravdu velký jména, že se ti z toho trošku zúží hrdlo a řekneš, tyjo, tak jak to, nemyslím toho Kazmu, jestli fakt si někdy říkáš, toho bych tam chtěl, ale ten na mě působí takým stylem, jako třeba nedostupně, mm-hmm, že vůbec nevím, jak jako to udělat. Jestli se to někdy stalo a pak se to jako celý jako změnilo třeba, ten vibe, že jsi říkal, je skvělý, tak ještě, že jsem to udělal a nepřiposeral se. Hele, přesně vím, jak to myslíš a stalo se mi to třeba u těch zahraničních, ale ne kvůli tomu, že bych se nějak bál oslovit, spíš kvůli tomu, že třeba dám teďka příklad, ať mluvím konkrétně, byl jsem vlastně vnitře na tom, na festivalu Rubicon, kdy byly jména jako Tyga, Quavo, neznám, nevadí v pořádku, prostě jako ale oni budou vědět. Slavný já americký rapeři. A tam spíš šlo o to, že nemám problém za ním přijít, říct čau, dělám tohle, tohle bylo by super, kdybychom mohli dát na 30 vteřin fiček. Tam šlo spíš o to, že oni mají kolem svou prostě partičku prostě 5 sekuritáků a oni třeba sami jsou v pohodě.
ale ta jejich security není. Což samozřejmě chápu, protože dělají svůj job a každý se s nima chce bavit. Ale takže my, i když jsme prostě v té backstage, i když jsme v tom největším VIPku, tak není to strach se jich zeptat, ale spíš jakoby, že tam přijdu a oni úplně řeknou not right now, not right now a tohle to, víš? Takže to je spíš takový, že si říkám stejně a pak se tam člověk musí spíš jakoby to řešit, že musí odchytit jednoho člověka, zkamrátit se s ním, říct, hele, děláme to a to. A pak jsme se třeba dostali aspoň třeba k tomu French Montanovi. To vím, kdo to je. Jo? No vidíš, takže... To jsem zaznamenala, vyčetla jsem si to všechno, to vím, no. No, takže to se třeba povedlo, ale taky, že jo, to je přesně to, že to jsou takový to, že tam jdeme, víme, že máme backstage, ale vždycky nám řeknou, hele, tohle jsou takový hvězdy, který prostě my, když si zeptáme na média, tak oni prostě řeknou ne, to už je prostě potom jako na mě, že jo, ale... Když jsem se dostal, že Black Eyed Peas, úplně jako největší... Oni byli v Lázních, ne? Teďka jo, vlastně jo, v létě, jo, měli tam koncik, no. A potom jsem měl meeting vlastně s holkou z Očka a ona říká, jak se dostal k Black Eyed Peas, my jsme to jako sponzorovali, jako Očko, a ani nám nedali rozhovor. Takže a ty mě říkám, kradeš úplně otázky. To, takže tak, nic, můžu jít dom, prostě Borec si to tady celý... Tak sorry, já jsem si říkal dávat super, otázky, tak super, jedeš, no. Ale jinak potom z těch, víš, jakoby z těch jakoby československých, tak já nevím, třeba prostě to tak klasický, že kluci z Million Plus, oni jsou takový, že taky mají jakoby sekuritku sebou a taky jsou známí tím, že spíš ty rozhovory nedávají. A já tam stejně vždycky jdu a říkám, že se jako přijdu tam, zeptám se, řeknu, tyjo, čau Izo, nebo ahoj Niku, hele, tohle. A vždycky řeknou ne. A je to v pohodě, jakože já to, víš, já neberu nic z toho jako osobně. Neberu prostě to chápu, že to je jako jejich věc, že prostě třeba dají jeden rozhovor za rok a v pohodě. To je prostě jako jejich věc, chtějí mít takovouhle personu, to je cool. Ale tak jako co, víš, to je stejně jako když se mi líbí holka někde v MHDčku, tak prostě jdu jí oslovit. To nejhorší, co může říct, je ne. A potom, když ji neoslovím, ona vystoupí, tak úplně toho lituju, víš? A to je stejný s těma, vlastně, s těma celebritama. Protože víš, někde na akci a říkáš, znám si, ty, to, zeptám jo. se, nezeptám. A pak najednou jsou pryč a ty si říkáš, proč to byla ta příležitost, to byla ta možnost. Takže no. jako, prostě řekne ne a samozřejmě, že tu chvíli si říkáš sakra, ale za 5 minut je to pryč. Jo, no ty vlastně zmiňujeme ty backstage a všechny tady ty věci, aby jsme se vrátili úplně strašně zpátky. Já jsem tě objevila samozřejmě přes tady tahle videa a hned jsem záhy pochopila, že mluvíš jako rodilej mluvčí v angličtině. Ty jsi studoval v Americe, takže jsi tam nějakou dobu žil, takže ten jazyk vlastně jsi tam nasál, tu angličtinu. Co tě potom vlastně dostalo zpátky do Čech, jako jak spadla euforie Ameriky z toho, že pojedeš zpátky sem? Hele, euforie z Ameriky pořád nespadla. Okay. Tu pořád mám, pořád je to moje jako nejoblíbenější země. A reálně jediný fakt jako důvod, proč jsem se vrátil do Čech, byly finance. Prostě šlo o to, že já jsem čtvrťák na střední, studoval v Americe, byl to prostě program, klasický takový ten výměnný program. Já jsem tam letěl s tím, že to bude jako kulturní výměna, s tím, že jako vůbec nevím, jestli mi tam jako dovolí maturovat nebo ne, to se pak uvidí podle vysvědčení, prostě jsem tam chtěl jet. A všechno se to, musím to ještě vzít trochu zpátky, sorry, to byl jako že další odpověď, ale musím to vzít zpátky, když mi vlastně bylo 15, já jsem z vesnice, že jo, Šluknovský výběžek, sever Čech, měl jsem tu klasiku, že jsem bydlel ve Šluknově, chodil jsem na gympl do Rumburka. Promiň, já jsem mě napadla otázka, doufám, že mě nezapomenu. No. Nechci se ptat teď? Jo, chci se zeptat. Drž to, co jsi chtěl říct. Prosím tě, stalo se ti někdy, že jsi přijel za rodičema na vesnici v nějakým jako fakt natuněným outfitu a šel tam třeba pro rohlíky? Hele, tím, že moje rodiče mají chovnou stanici psů, takže já už jsem naučený to, že já přijedu domů, nikoho ani nepozdravím, běžím do svého starého dětského pokojíčku, tam se převlíknu do tepláků a pak teprve se jdu vítat s rodinou a se psama. Jasně, jako tak... Moje rodina jako je čistá, ale ty psy ne, jako ne ale prostě spíš ty chlupy, chápeš. Okay. Takže tam seš prostě v teplákách. No, takže tam většinou právě si doufám, že mě nikdo jako, že nepozná jasně. nebo nepotká, že jo. Takže, jasně, takže že by sousedka řekla... Potom by bylo, takže no, tohle to je ten fashion killer, jo? Přesně, tady v už modlaných teplákách přesně, od psa. Tak jo, můžeme se vrátit k tomu, co jsi měl rozpovídaný. Hele, já to teďka jako trochu konsoliduji, zkrátím to do kratší story, ale šlo o to, že jsem fakt jakoby vyrůstal na té vesnici, měl jsem pár kamarádů a bylo to super, ale žil jsem prostě tý bublině. A potom mě rodiče jedno léto, když mi bylo 15-16, poslali vlastně na 2 týdny do Anglie na takový ten jazykový pobyt. A já si pamatuju, že jsem se hrozně bál, protože jsem prostě to bylo pro něco novýho, víš, a že jsem nevěděl, jestli se úplně chci seznamovat s cizíma lidma. A vlastně po těch 2 týdnech v Anglii, kdy jsem najednou zjistil, že ten svět je větší než Šluknov a Rumburk,
A kdy mám najednou kamarády z Ruska, ze Španělska. Multikulturní svět najednou začal. Tak najednou se mi to takhle úplně otevřelo tu mysl a já jsem se po těch dvou týdnech vrátil a říkal jsem rodičům prostě, že to bylo prostě nejlepší dva týdny mého života. Chci jet na deal a chci prostě do Ameriky. A oni řekli, že pokud si prostě všechno k tomu zjistím, všechno si zařídím, tak mě v tom podpoří. Takže já jsem pak nedělal nic jiného, že jsem vyhledával co a jak. A pak jsem právě našel vlastně super program, nějakou společnost, která zprostředkovávala tyhle ty pobyty. A tím pádem vlastně po třeťáku na Gimplu já jsem letěl do Ameriky a ještě to bylo daný tak, že já jsem nevěděl do poslední chvíle, kam poletím. Že Amerika má 50 států a já jsem nevěděl, kam poletím. A najednou boom, Tucson, Arizona. A my jsme jediný Tucson, jsme znali, že Hyundai Tucson, takže jsem říkal, tyjo, tak jsem se našel na mapě a vidím ty 150 mil od Mexika, víš, v poušti. A říkám, OK, tyjo, tak jsem tam na konci srpna letěl a byl to fakt doteď podle mě nejlepší rok v mém životě. A tenhle ten rok vlastně změnil to, jak uvažuju a všechno, co dělám teď a co se děje teď, si myslím, že je kvůli tomu, co se dělo tam. Prostě takže to tě nejvíc ovlivnilo ve tvém životě. 100%. Tak to jsem potřebovala trošku osvětlit a s tím, jak jsme tady mluvili o tom backstage a o těch všech věcech, myslím si, že samozřejmě jako není to ze dne na den, že někam přijdeš, známe to všichni, prostě je někde VIP akce a jak budeme se ptát, jako budu se ptát za lidi, jak to teda funguje, když ty někam přijdeš na VIP akci, jak to bylo ze začátku, teď samozřejmě už jsou ty dveře otevřený, dostáváš ty pozvánky, máš prostě přehled o těch akcích, jako lidi jsou rádi, že tam přijdeš zároveň, ale ze začátku tak nebylo a třeba ses o nějaké akci doslechl, chtěl jsi tam jít, ale jako je to zavřený paplíku, ty dvířka, takže jak to otevřem? Hele, je to takových akcí, na který jsem nebyl pozvaný a stejně se tam dostal, je strašně moc. Je těžký vypíchnout nějakou jednu, ale určitě dám ti třeba příklad jako s pražským Fashion Week, vem, jo? Mercedes-Benz Prague Fashion Week a mě to vždycky jako by ta moda brala. A taky jsem si říkal, ty jak tam dostaneš pozvánku, že jo, tenkrát jsem ještě jako byl student, takže prostě lístky tam za 10-20 tisíc, to nepřichází k úvahu. Strašný cifry v ten moment. A našel jsem vlastně brigádu jezdit pro Mercedes, být jakoby řidič těch VIP hostů. Takže třeba můj první pražský Fashion Week, a tohle je fakt třeba taky klidně 8-9 let zpátky, jo. Můj první pražský Fashion Week, já jsem byl řidič pro Mercedes, prostě brigáda za stovku na hodinu, ale víš, ale vezl jsem třeba kapacity jako Liběnu Rochovou a tak, že jo. A jsem se, a víš, všichni ti ostatní řidiči, to byly takový ti, že vždycky říkali, ty vole, podívej, co má na sobě, tamhle ten, to je hrozný, tohle je chlap, jo. A já jsem tam byl jediný, který jsem úplně říkal, wow, víš, úplně jsem to nasával, protože v té době taky jsem byl oblečený jako, zní to neuvěřitelně, ale byl jsem oblečený jako ve skinny jeans a jako nějaký košilce. Jasně. A to jsem i musel, protože to byl jako dress code. Měl dress code. Ale tím, jak jsem tam vlastně vozil ty lidi a tím taky si myslím, že jsem byl jediný, který fakt nejen, že by je odvezl, ale že jsem se s nimi bavil, že mě to fakt zajímalo. Tak třeba taky mi potom holka, která byla, nevím, co tam dělala zrovna v tu chvíli, to už nematuju, ale říkala, hele, já na tuhle přehlídku mám prostě nějaký volný vstup, kdyby se chtěl podívat. A já úplně říkám, wow, ty bys mu chtěl. Takže třeba moje první přehlídka na Mercedes-Benz Prague Fashion Week byla tak, že já jsem tam prostě byl řidič pro Mercedes na brigádě, zrovna jsem měl volno, šel jsem na přehlídku, vůbec jsem tam nezapadal, byl jsem oblečený úplně obyčejně, ale úplně jsem se tak strašně jako užíval a bylo to pro mě jakože úplně wow moment. A potom najednou se podíváme do současnosti a teďka vlastně oni mě tam žijou zvou a mám tam všechno, ale je to super, víš, a proto se vždycky podívám zpátky a říkám si, jak je to krásný, že vlastně vždycky lidi říkají, já vím, že jste měla Ivanu Tatuart, že jo, ona vždycky mluví o té manifestaci a tak, já nejsem vás úplně takový jakože průkopník, že bych se jako manifestoval něco jako, ale ty mě úplně jako teďka rozbíjíš, jo, a teď já na něho čumím a říkám, takže už nejdu podle těch otázek a říkám, no nic, zeptám se borca, jak to má s vesmírem a jestli si manifestuje věci. A najednou, no tak já to teda jako vůbec nemanifestuju. Ne, že bych to nemanifestoval, já si to pak třeba jakoby přeju a určitě to má jako nějaký význam, ale zase nejsem úplně v tom tak radikální, jakože někteří jiní lidi, kteří prostě si to jako, nevím, udělají si nějaký ten vision board a tak, to je za mě už trochu přehnaný. Víš, ale každý to má jinak, každý tam tak má, ale jsou věci, které mě fakt baví a to je přesně ta moda, ta muzika. Víš, jako festiáky, na všechny festiáky, které jsem objel letos, tak před 10 lety bych třeba jich nebyl 10, ale 5, ale prostě bych si na ně kupoval lístky a tak, víš, a jakože furt vlastně dělám to, co mě baví a snažím se to ubírat tu svou energii tím směrem, který mě prostě jako naplňuje. Takže vlastně všechno to, co dělám teď, buď zadarmo, nebo mi za to i jako platí, když jsem poštěstí, tak by jsem vlastně dělal, i kdyby jsem měl úplně normální job, ale musel bych to dělat ve volném čase. A stálo by to platit prachy. Za to, přesně. Víš, ale nikdy si nechci opustit to, že jak, nevím, no, jak říká prostě
Ben Kristoval, že jo, shoutout Benovi, prostě dělám jen to, co vibím a ale. Já si myslím, že na rozdíl od, podle mě hodně lidí na to přijde a hodně lidí na to přijde až moc pozdě. Že lidi třeba pracují, vydělávají prachy, přesně. Jsou bohatý, ale zjistí, že nejsou šťastný a potom pochopí, že vlastně to je celý jinak a mně přijde, že vlastně už v hodně mladém věku jsem pochopil, že chci jenom dělat to, co mě naplňuje a proto častokrát si vyberu radši mít peněz pro to, aby jsem byl jako šťastný. Aby jsi v tom byl šťastný v tom okamžiku. Stejno. Ty jsi tady zmínil ty outfitky a všechny tady věci. Mám tady otázku. Vzpomeň si, jestli jsi někdy zažil situaci, když se díváš zpětně na nějaké svoje fity. Dobře jsem to řekla. Jasně, jsi litoval. Dobrý, takže když se díváš na nějaké svoje fity, tak si řekneš, tak tady to byl přepál, pane bože, proč ti nikdo neřekl, že zůstaň doma, to je katastrofa. Tak to si piš. To si piš. A to se jako stalo, ale třeba musím říct, že v tomhle byl skvělej, to byl mě byl první týden covidového lockdownu a já jsem byl doma s rodinkou, chillovali jsme a já jsem byl takovej tím, že jsem si Instagram založil tenkrát na té střední v Arizoně, takže jsem na Instagram fakt, že nechci jako tady, že měl jsem první Instagram v Česku, to ne, ale že jsem měl ten Instagram, když to ještě bylo populární. A tenkrát, když Instagram měl byly jenom čtyřečkový fotky, tak já jsem prostě ten Instagram používal, jako dneska používáme Insta Stories. Já jsem tam sdílel fakt všechno a i hodně špatných outfitů, jo. Ale nikdy se neměl, a tak to byl začátek. Ale nikdy se neměl často promazat, že jo. A potom přišel ten covidový jakože lockdown a najednou bylo tolik volného času. Ty jsi to promazal, že no, já jsem to archivoval. Protože já to beru jako deníček, jo, takže to mám furt v archivu, když chci někomu ukázat nějakou jakože fakt vtipnou jako fotku, tak tam jdu, ale jako promazal jsem to, takže, ale už je to stalo hodněkrát. A ani nemusím jít 10 let zpátky, i třeba prostě 4 roky zpátky, když jsme prostě jeli tu jako hypebeast modu a prostě všude musel být aspoň maličkatý Supreme logo, tak to už je prostě věc, na kterou, když to vidím, tak si říkám ajajaj, ale víš, je to všechno tak ta cesta prostě. Je to cesta, byla to součást, jako asi bych toho nějak jako nelitovala. Ty zmínil jsi ten Instagram, přemýšlíš nad tím, stalo se to třeba Daře Rollins, kdyby ti ho hackli? Stalo se. A dostal ho zpátky? V prosinci. Byl to průser. Byl jsem fakt co jako... se dělo s tvojí jako, srdeční soustavou? Já to ani nechci říkat na hlas, protože pak bude nějaký zmrt, který se o to začne pokoušet. A co se jako stalo? Hele, já bych sem vždycky cokoliv dělám, tak se snažím mít zadní vrátka u něčeho. Kdyby zrušili Instagram, TikTok, všechno, tak mám prostě vysokou školu, vím, že můžu jít do normálního jobu. Stejně tak, když jsem dělal full-time DJ, tak jsem zároveň reseloval ty tenisky a hadry na Instagramu, takže když přišel covid, tak všichni DJové najednou prostě byli fakt jakože, dejme tomu, ze 70 měsíčně byli na nule, jo? A ty nevěděli. A tím, že já jsem měl, že ten Instagram obchod, tak taky jsem jako existoval v pohodě, tak i proto mám třeba ty dva Instagramy, že prostě mám, že ten Paflek, mám to Hypebeast Guru. A mě zablokovali vlastně na konci minulého roku, mě zablokovali Hypebeast Guru. A bylo to přesně, že to byl nějaký takový ten hackerský útok, že prostě ti přijde, že porušuješ zásady komunity, i když je neporušuješ. Ale vtipný bylo, že od určitého data, dříve tady ty věci, když se jakoby eskaloval ten problém, jakoby víš, tak se na to podíval člověk. Jenomže Meta, teďka už to máš na pod AI, to znamená, že jsem to jakž dal eskalovat. Tak mě už to stalo jedno, já jsem navštěvoval kamaráda v Kosovu a v Kosovu je hodně hackerů a tak a já jsem se přihlásil na Instagram a najednou jsem měl zablokovaný, ale bylo to proto, že viděl, že jsem se přihlásil z Kosova, že jo. Takže já jsem jenom vyplnil formulář a viděl jsem, že jsem to já a v pohodě. A teď prostě já sedím doma, to už bylo před Vánocema, že jo, tak zase s rodinkou chill a vidím, a zase mi zablokoval Instagram, no tak to už vyplní ten formulář a v pohodě, ne? Za 2 hodiny e-mail od ne. Instagramu, ne? A já si říkám, no tak super, tak mi píšel jako, že sorry, byla to chyba, ne? A teď tam, váš Instagram byl zablokován jako, prostě jako na furt. A jak na furt? Co znamená slovo na furt? Bych si ne, vygooglila. Permanently, ne? A teď tam bylo, a teď, co můžete udělat? A teď jediný, co tam bylo, tam už nebyla ani možnost ten problém eskalovat, tam bylo, co můžete udělat? Můžete nás jako dát k soudu. Tam bylo, že jako můžeš udělat civilní řízení a soudit se jako s Metou nebo s Instagramem. A já říkám, tak to ne, že jo. A zrovna to bylo, že ten Hypebeast Guru, jakože firemní Instagram, kde jsem měl, že už tenkrát kolaby, nevím, s Rytmusem, s Egem a byly tam fakt jako věci, které... Pěkný věc. Takže mě to ani... Jakože založit Instagram můžeš jako vždy, ale prostě ty věci, které tam byly a ty i kontakty, které jsem tam měl, takže to byla fakt rána. Tak jsem to jako řešil. Plakals? Ne, to zase ne. A byl jsem jako fakt ve stresu.
A hlavně ještě každý je potom rodiče, že se vždycky ptali každý ráno, jak jsi na Vánoce doma, tak no tak co ten Instagram, už ti to odblokovali? A já úplně, stop. Ne, mami, ještě ne. A počkej, tak jako dopadlo to jak? Hele, dopadlo to tak, že tím, že si na svém osobním profilu platím to Meta Verified, víš? To si můžu platit? No. Tak to jako mě potom musíš nějak zasvětit. Teda jestli se to neodvíjí od toho, že musím mít milion sledujících. Ne, vůbec, to může dokoliv, to už změnili. OK. A to musím tady zmínit kamaráda Osama Versatile z Toronto, hlavní producent Bena mimochodem, mm-hmm. za který jsem to řešil. A on mi řekl, měl jsi tam jakoby, tam je to verified? Fiveku, a říkám, neměl. On říká, dobrý, ale na osobním to máš. Tak to znamená, že ty můžeš vlastně skrz tu fiveku hned na nějaký prostě helpdesk s člověkem, s opravdovým člověkem. Tak on říkal, zkus prostě přes svůj osobní profil to vyřešit. Tak jsem to začal řešit s nima a oni prostě mě něco napsali, pak jsme si volali a trvalo to strašně dlouho a vždycky mě jako nějak odbili a potom jsme si psali maily a vždycky to bylo tak, že jako no řešíš se to ještě nevím, blabla. A potom říkali, no pak se mě snažili odbít, že my vám můžeme pomoct jenom s profilem, který je opravdu váš a ne který spravujete. A já říkám, ale já ho nespravujte opravdu můj, ukázal jsem všechny screeny a třeba jako za 2 týdny, přesně si pamatuju 30.12. den jako před Silvestrem, mi to odblokovali. A hned první věc, co jsem udělal, že jsem se šel na to Meta Verified, aby se tohle neopakovalo, ale vím, že to byl jakoby problém, ale zároveň tím, že jsem nemohl postovat na Hypebeast Guru každý den, což jsem dělával, tak jsem začal postovat na Pafli každý den a tím pádem to začalo růst rychleji a teďka postuju vlastně jedno video na svůj a druhý na ten, takže vlastně teď, když jsem na to dělal zpětně, všechno tak to tomu pomohlo, přesně. Ale jde o to, že fakt znám lidi, kteří zaplatili 3000 euro prostě hackerům, aby jim to vrátili, což se samozřejmě dá, což jsem taky to možnost měl, ale já jsem si říkal, tyjo, to ne, za prý na to jsem moc cheap. Cheap taky vím. A, takže se mi 3000 euro platit pak nechtělo, i když to samozřejmě mělo větší hodnotu. Ale vyřešil jsem to v pohodě, no. Stejno, tak to, vlastně už to téma vůbec nechci ani rozvíjet, mi se udělalo úplně nějak špatně přitom. Pak si na to tady musíme sednout a nějak mě to musíš ještě osvětlit. Ne, to tam pořešíme. A když jsme tady u toho, ne, zeptám se na jinou věc. Kdo tě inspiruje? A když jsem vyrůstal, tak můj největší idol byl Travis Barker, bubeník Blink-182. Tu kapelu znám. A Travis, teď jak jsi řekl, jo, tak to vím, no. Takže to jsem měl jeho profilovku s čírem na Facebooku a tohle jsem měl jeho plakáty. Potom, když jsem začal poslouchat trochu víc rapu, tak to byl zase Travis. Byl to Travis McCoy, frontman Gym Class Heroes. Díky němu jsem začal nosit volný hadry a Nike Dunky a tak. Takže tě inspiroval v módě. A on nosil takový jako Ray-Bank. Jinak v té době, teďka už to taky jako, že tolik nenosím. Takže to byly moje dva, když jsem byl fakt jako na té základce střední. A, ale potom samozřejmě můj asi jako největší vzor prostě Kanye West. Ne, já jsem si to myslela. To je takový, a to se o mě celkem jako, že ví. Úplně, já to nevěděla, takže i v té módě, i v té hudbě, ale hlavně spíš mně se líbí jakoby ta cesta. Ne, neříkám, že souhlasím se vším, co on dělá, nebo jasně, třeba to nejnovější album, já jsem si ho poslechl a už jsem si taky říkal, že už taky není to, co se bývalo, ale spíš mi dá to, že on začínal jako producent a potom si říkal, jako začnu rapovat a oni mu říkal, ne, prostě ty jsi skvělý producent, nerapuj, víš, to nebudeš nikdy jako tak dobrý rapper. A vlastně pak to dokázal. Pak najednou už byl jako skvělý rapper. A začal, že bude dělat prostě jakoby hadry, že bude dělat boty a tak. To je přesně jak jsem si to objednal, děkuju moc. Chápeš to a teď to tady úplně šlape všechno. Musíme dát tady velký shoutout Burgers, protože přesně jsem říkal. Až vidíte, že to budu dopíjet, tak mi přinesli další a mám ho tady. A seš tady vydaný jak pest normálně. Krásný. Tak kdyby to takhle bylo každý den. To by bylo skvělý. Ne, ale v tomhle mě nejvíc inspiruje, víš? A potom, i když byl třeba dobrý, takže už byl známý producent, říkali mu, nebuď rapper, to nedáš, a najednou to prostě dal. Takže vlastně tě baví to, když někdo říká někomu, že to že nedá. To nejde a ty to dáš. Jo, to je vždycky a potom starter. To stejný stresy s tou modou a s těma hadrama, víš? A potom vlastně, když se podíváš, když půjdeš teďka do Beršky, do New Yorku nebo co, tak tam prostě uvidíš ty pantofle, který vypadá jak Easy Slides, že jo? Který ho navrhnul. Takže prostě ten efekt i to, že začali prostě lidi nosit ty obrovský že bundy, tak on má strašně moc jakoby vlivu toho a přesně jsou to věci, které mu říkali, že jakoby nedokáže. To, že je to blázen, to už je druhá věc. To je jiná kapitola jeho života, no. Jo, ale tohle mě určitě inspiruje. Bavíme se tady neustále o těch slovíčkách v
angličtině. Ale dneska se držím. Hej, brutálně, už jsem tě chtěla pochválit, ale vlastně není proč, já se s tím počítala, mě to vlastně, já se o tom chci bavit, protože vlastně, nevím, u koho to bylo, jestli to bylo u paní Morávkové, kdy ona se tě zeptala, nerozumím vám, na co se ptáte? Počkej, to vůbec nevím. Ty to nevíš? Bylo nějaký video, bylo nějak, což jako to hrálo mě úplně do noty, že prostě kone. Já, když jsem tě začala sledovat, tak jsem musela okamžitě do translatoru a do toho ještě jsem mám kamarádku Romanu a ty jsem vždycky říkala, ty prosím tě, teď jsem viděla Paflíka, on říkal tohle, ale jo, to znamená tohle, jako to je takový jako slang a tak. Tak jsem viděla nějaký video u tebe, že tě tam někdo zastavil a říká, a nevím, jestli to byla paní Morávková nebo někdo, ale ne, možná to dokonce byla, nevím, jestli to byla Nela Slováková, měl jsi ju? Mm-hmm. Nevím, někdo no, počkej, jako na rozhovor. No, na aby nebyl to tak počkej, hej, dobrý materiál, to nějak vystříhnu, to půjde. to prodáme, ti něco pošlu. Řekl ti, nevím, na co jste se teď ptal, nevím, co to znamená. Hele, stalo se to, aby jakoby stává se to často, že jo? Stává se to často. A nebo jak kdy, tak prostě, že jo, red flag, body count, tyhle ty věci, že jo. Ale většinou lidi už ví, a nebo taky častokrát dělám to. Jsi těch průkopník podle mě velký v tomhle. Jako jo, tak děkuju, na Instagramu. Jako myslím si, že ty jsi v tomhle tady kývou velký průkopník tady v tom po američťování těch slov. Ale víš, co teďka často i dělám, že třeba se na to zeptám toho člověka, zeptám se tu otázku tak, jak já prostě nevím, co je největší red flag u chlapa. Oni řeknou, ty nevím, co je red flag, já jim to vysvětlím a pak to prostě střihnu, víš, jak kdyby věděli, protože už hodně těch frází jsou tak domestikovaný, že nevím, jako není nic špatného na tom to samozřejmě nevědět, že jo, víš, ale někdy to dává smysl, že to tak prostřihnu, ale děje se to fakt často. Ale ten konkrétní rozhovor, který si viděl, že nikdo nevěděl, tak to nevím. Jo, a bylo mě, přišlo mě vtipný v tom, nebo mě to přišlo vlastně skvělý to video v tom, že to tam bylo nechaný a že ty jsi to vlastně vysvětlil tomu člověkovi v tom videu, jako jo. A vlastně ještě mi přišlo dobrý, a to je asi nějaký moje ego, že jsi se jako zachoval jako hezky a nepřišlo ti to hloupý, jako že ten člověk to neví. Ale to nikdy mi nepřijde hloupý, víš, tak nepřijde, že když děláš rozhovor s tím člověkem a vím si, že všichni ty lidi, ať jsou slavný, neslavný, tak vlastně oni mi dávají svůj čas zdarma, že jo. Samozřejmě, že nedostává člověk zaplaceno, že jde se mnou na rozhovor na 30 sekund. A tak prostě já to musím respektovat, že oni prostě si ukrojili ze svého dne to, že tráví čas se mnou pro nějaký moje video, pro vlastně blbost, tak přece to poslední, co chci, je nějak urážet nebo si z něj dělat srandu, víš. Takže máš rád češtinu nebo máš víc rád angličtinu? Já mám rád češtinu, akorát v ní hůř jako vyslovu a je těžší artikulovat. Ale a je to od té doby, co jsi přijel z Ameriky? Ne, já jsem to měl vždycky, ale já jsem jako malej vždycky vyhrával soutěž v rychločtení. Já nevím, jestli to ještě dělá, ale já jsem jako úplně šampion naší základky v rychločtení. Já jsem vždycky jako, že ale ty aj hodně rychle mluvíš. No, ale teď se taky krotím. Kvůli mě, že? Abych to pobral. No, tak kvůli tomu, aby tomu bylo rozumět, ale kvůli tebe samozřejmě taky. Ale hele, mě přijde čeština samozřejmě jako krásný jazyk. Občas mám nějaký slova, které mi přijdou strašně vtipný. Třeba slovo klučina, nevím, mě to přijde. Klučina. Není to přijde vtipný. A nevím, třeba Behan Guen, že ho znáš, určitě slavná influencerka česká. Behan Guen? Behan Guen, ona taky od nás ze severu. My jsme chodili na stejný gimpl. Tak to neznám, znáte ji, prosím vás. Dobrý, nejsem v tom sama v pohodě. No nevadí, oni, Behan Guen je fakt jakože velká, ona je právě od nás taky ze severu. A my jsme co chodili dělá za hudbu? Ne hudbu, influencerka. Influencerka. To je jedno. Vygoogli to, prosím tě. Ona říká slovo klučina a vždycky, když to řekne, mě to rozesměje, protože mě to přijde takový, jakoby, jak kdyby to říkala moje babička, víš? Jo, a když to řekne, když to řekne jakoby, vlastně kolik, jako beze je třeba 26, 27. A používá tady tohle. A ona řekne klučina, mě to vždycky rozesměje, tak já nevím. Mně přijde, že máme hrozně moc takových vtipných výrazů, ale lhal bych, kdybych řekl, že jakoby jsem komfortnější v češtině, určitě jsem víc jakoby komfortnější v angličtině. Mm-hmm. A myslím si, že to má hodně lidí, kteří jako mluví víc jazykama. Třeba co se týče, já nevím, co se týče jakoby zprostých výrazů, nebo nějakých, já nevím, jak to jsou nějaké sexuální výrazy nebo tak. Vem si, že prostě posloucháš písničku v angličtině, i když mluvíš perfektně anglicky, a tam prostě se mluví něco fakt jako explicitního, hodně sexuálního, vůbec si to nějak netrhá uši. A potom vím, že to měla třeba Záviše, jo, a poslechneš si jakoby jeho text, ne, že by mě to nějak uráželo. Ne, ale je to prostě češtině, černý na bílým úplně. Přesně, tak je to najednou takový mnohem víc, jako, že jsem řekl, že wow.
A jo. Pak to slyším v angličtině a je to úplně v pohodě. Takže mi přijde, že tím, že to není můj mateřský jazyk, tak prostě říct mnohem jakoby věci jakoby syrověji je pro mě mnohem jednodušší. Protože z té češtiny mám furt takový respekt a myslím si, že to je právě nějaký přežitek z toho, že prostě v tom vyrůstáme a jsou věci, které se nesmí říkat a tak. A potom, když se tu angličtinu naučíš jako člověk, který už jakoby zná ten svět trochu líp, tak je to úplně jiný. Ta angličtina je taková jako zaobalená, no. Jako není to tak ostrý. Přesně. Je to víc znělý. No, ty jsi zároveň cestovatel, cestuješ, miluješ cestování, byl jsi v hodně zemích. Já jsem dneska s tebou poslouchala na Letušce nějaký podcast, že Kosovo, miluješ, že pochopila jsem. A tak jsme si říkali Mexiko, samozřejmě taky. To miluju taky, to krásná země, ale je nějaká země, jsi multikulturní, máš spoustu přátel po celém světě, angličtina je, ti to otevřela, ty přátelské vztahy. Je nějaké místo, kam máš fokusovanou mysl, ale ještě na mě bylo teleportované tvoje tělo? Určitě Asie, nějaká daleká Asie, mě hodně zajímá, nějaký Japonsko, Jižní Korea, Vietnam, Thajsko. Já vlastně v Asii vůbec nemám procestovat. Ani já ne, no. Já nejdál, co jsem byl, že byla Dubaj a Moskva. Jestli se tak počítá, že je to taková začátečka. Moskva je ostrý, super, to ti závidím. No, ale jinak fakt vlastně jsem byl jenom ten vlastně Middle East, že ten Blízký východ, to znamená Izrael a Dubaj, ale jakože vábí mě ten Dálný východ, určitě i Jižní Amerika, protože jsem byl zatím jenom v té severní. Mm-hmm. A vlastně taky jakoby Austrálie a Nový Zéland, takže vlastně všechno, kde jsem ještě nebyl. No máš to tak podobně, jak já vlastně cestuju hodně, ale teď jsi vyjmenoval vlastně tyhle ty místa, kde jsem nebyla, tak to jsme nebyli na stejných místech. No, no a třeba Afrika jsem taky nebyl vůbec, kromě teda, já jsem jediná Afrika. Egypt nebyl, nebereme, že? Ale já jsem ani nebyl v Egyptě. Mm-hmm. Já jsem byl jenom v Maroku. Mm-hmm. A říkal jsem si, že to je jako takový jako začátečnická Afrika, že to je hodně poevropštělý. Ale měl jsem fakt takový kulturní šok, že si myslím, že na Afriku ještě nejsem ready. A v Káhiře jsi nebyl? Ne, já jsem nebyl vůbec v Egyptě, já jsem nebyl. Já jsem vlastně jenom Maroko. Tak tu Káhiru, Pavli, to já jet, myslím si upřímně, že jsem byla na celkem hodně místech světa. A stálo to hodně peněz kolikrát. Ale Káhira stála 10 000 na 5 dnů, každý den s autem i s průvodcem. A je to můj nejhlubší zážitek v životě. Káhira je prostě randál. Ok, doporučuji. Tak jedu. Fakt, jakože top. Takže to bylo ohledně toho tvýho cestování. A taky jsem zmínila, že jsi DJ, nejenom jako, že natáčíš ty videa, tak se dostáváš na večírky, ale jako DJ to je to stejný. Je nějaký tvoje přání, s kým bys chtěl dát set nějaký DJ, možná řekneš jméno, který vůbec neznám, asi předpokládám z 99%. S kým bys to chtěl dát, určitě to nebude prostě, já nevím, jaký máme český DJ, ani mě nenapadají. Hele, upřímně s tím jako DJingem, i když to jako furt dělám, tak já jsem to dělal na plný úvazek v úvozovkách vlastně do covidu, to jsem fakt hrával třeba 5 dní v týdnu. A potom covidu jsem se k tomu vrátil jen tak jakoby zběžně, že mě to jakoby furt baví, ale už mě to úplně nenaplňuje. Takže já už mám prostě nějakých svoje pár klubíků po Praze, který hrajou, tam dáš. Nebo nějaký soukromý akce, ale už vlastně víš, jakoby tu DJskou dráhu, já jsem to dělal tenkrát 5 let a za těch 5 let jsem se zahrál už jako všechny kluby v Čechách, který jsem chtěl a už to bylo o tom, že buď to začneš produkovat svoji muziku, nebo dělat svoje shows, nebo se chytneš nějakýho tím, že já hraju vlastně hip-hop R&B, tak nebo by to bylo chytnout se nějakého rapera s ním tour. A vlastně ani jedno to jsem se do toho nějak neměl, takže jsem potom právě přesně, covid mi to usnadnil, protože najednou byl konec všeho. Ale takže teďka víš, nemám úplně v tom takový ambice, že já to jako dělám to rád, rád někde zahraju, ale už nepotřebuju prostě v tom si něco dokazovat, že si myslím, takže to je takový vedlejší kolej. Jo, není to prostě to, že by si představoval, že se staneš světovým nejslavnějším DJem a objedeš svět. To vůbec ne. Spíš jakoby fakt mě bojí třeba dělat svoji muziku, ale to jsem taky jakoby položil na vedlejší kolej, ale to jsem položil z jiného důvodu, že jsem pochopil, že je strašně nákladný dělat tu muziku, nejenom to prostě nahrát, natočit klip a tak dál, a pak to promovat, že mnohem jednodušší bude dělat content, dostat se na určitý level, a pak se k ní vrátit. Já. Takže tohle to je teďka ta mise a moje jakože autorská muzika se vrátí v určitou přijde chvíli. To, až přijde ten čas. Správný čas, přesně. Mm-hmm. Ale jinak DJing je super, fakt si rád zahraju, ale nemám úplně nějaký, jakože, že bych chtěl si zahrát. Hlavně těch hip-hop
R&B DJ nejsou. To jsou, víš, to jsou taky většinou, co jsou za raperem a tak. Jo, nejsou nějací slavní, jakože by ty jména byly jako... Jsou nějaký průkopníci, kteří začali scratching old school guy, ale víš, prostě to většinou je to EDM, ta elektronická. A to respektuju, ale nějak to tam netáhne. Ok. Zeptám se, je potkal za tu dobu, co děláš tady tohle, tenhle content, potkal z České, a budu mluvit o České republice, protože ty jezdíš samozřejmě po světě a setkáváš se se zajímavýma lidma ve světě, když to někdo sleduje ty tvoje stránky, tak já ty jména neznám, ale když si na to kliknu, tak si řeknu, ty kráso, tak to je ostrý, jako dostal se k němu, má s ním rozhovor, dokonce to někdy má dobře přátelský vibe, jako že to, ta energie z toho cítit, že ty lidi se cítili dobře. Mm. Je nějaký člověk České republiky, který má jméno a setkal se s ním a bylo to pro tebe opravdu jako zážitek, jako že koho, jako kdo je pro tebe, jako kdo v tobě nechal pocit, ty kráso, tak to je osobnost, jenom tím, co kolem sebe vyzařuje. To je těžká otázka. No, tak aspoň něco, když ty mluvíš anglicky, tak já mám aspoň těžké otázky. Ale tak nemusím chodit daleko, že Jirka Procházka, taky to tady měla. Tak to je tam to kolem něho takhle jako úplně... Tak s ním to je tak vždycky a to já možná se vrátím i k tý, když se vlastně teďka, víš, to je tím, že fakt jako mám hodně těch rozhovorů za sebou, a ten meeting s hodně lidma, tak si třeba nespomenu hned. Jasně. Ale třeba jak se ptala, jako jestli jsem měl fakt někdy nějaký ten respekt, tak možná z těch československých to bylo právě s ním, protože i s ním jsem mluvil taky, jak se mluvím s tebou, víš, je úplně česky, že jsem se snažil tam nedávat jako angličtinu a to, víš, a to taky jako, že můžeme dát krátký rozhovor tohle a hned, a pro koho to je tohle, a teď úplně... No, on toho člověka vždycky jako tak rychle stlumí vlastně na tu svou vlnu. Ne, ale jakože mega, a tak už jsme spolu točili, že ty krátký rozhovor asi dvakrát, třikrát, a pak samozřejmě už to bylo vždycky víc jako v pohodě, protože už to bylo, hele, čau, pamatuješ si, my jsme točili tenkrát to a to. A takže on určitě má kolem sebe takovouhle auru. Má velkou, no. Takže z těle československých bych asi vypíchnul jeho, určitě. Takže Jiří, tady seděl ve tvým křesle. Bylo to velký, je to tady, prostě to tady malem odmrdla se střecha, jako jo. Když potřebuješ radu, kam jdeš? Hele, když jste... Ale nemyslím, jak... Psaní jak, e-mailu, tak chat GPT. Kámo, nemyslím, jak si obnovit tvůj Instagram Ke komu důvěra? Co je pro tebe důvěra? Ke komu máš vlastně největší důvěru ve svém životě? Hele, já jsem beran a já jsem hodně tvrdohlavý a jsem hodně uzavřený. Když to vypadá navenek, že jsem jako strašně jako takový, že jsem jako, že já žiju ten sociální život, to jo. Ale málo kdo pozná, jakoby to pravý já. A většinou spíš, když mám nějaký problém, tak se ho snažím vyřešit sám jakoby v sobě. Já jsem takový člověk, analyzovat který... Nějak. Jsem málo kdy si jdu někomu pro radu a pak mám třeba jako přátel jako blízký, kterým se třeba někdy svěřím, ale spíš jsem takový, když jsem fakt uzavřený, když je problém. Ale nevím, no, mám třeba prostě fakt jako, že dva blízký přátelé a potom určitě prostě mamka, že maminka má vždycky pravdu, jak se říká. No něco takže, na tom bude. Takže tak, ale v první řadě si to prostě dusím v sobě, no. Což jasně. Nevím, jestli je jako úplně dobrá vlastnost, ale prostě je to tak. To nevadí, můžeš přijít ještě za mnou do křesla, do jiné místnosti, které dělám taky terapii a můžeme to celý probrat. už za chvilku budeme u konce, ještě tady mám taky otázku. Z toho jsem nevím, jak jsem z toho vyplula, jako to jsem nepochopila teď. Prostě jsem tam měla otázku, žiješ ten společenský život. Musí to být někdy extrémně náročný, večírky. Taky jsem tam měla nějaký takový desetiletí, patnáctiletí, kdy jsem to prostě tomu šlápla. Jak se, teď už jsem se stlumila, vlastně jsem se vypla. Jaký je balanc? Kdy cítíš, že ztrácíš ten balanc, ať je to třeba deficit spánkovej, po nějakým večírku, prostě když někde kalí člověk, tak potom dojdou prostě nějaký stavy, prostě už, a teď musíš makat. Do toho ty musíš makat vlastně. Vlastně obrovskou mojí výhodou je to, že ať to byl prostě DJing, nebo třeba ta tvorba kontentu, no. Obě tyhle věci se dají dělat a někdy i líp, když člověk je posilněný trošku alkoholem nebo jasně. Tak. A myslím si, že moje obrovská výhoda je taky to, že já jsem nikdy jakoby nepřičihl jako k drogám. Že prostě pro mě to bylo, je to tím, jak jsem byl vychovaný. Tak to pro mě je to bylo prostě velký ne.
Takže i když vlastně, i předtím, než jsem dělal vlastně content a než jsem byl na těch prostě VIP parties a tak, tak i když jako, i jako DJ, i když jsem třeba na Instagramu měl 500 sledujících, tak seš v tom klubu a už prostě vidíš to kolem sebe, víš? Je to a všude. Je to všude, samozřejmě. A potom se dostaneš, že tady na tady ty prostě velký různý akce a je to všude ještě víc. Ale tím, že jsem prostě, a tím nechci jako odsoudit nikoho, kdo prostě to dělá, každý se dělá, co chce, to je mi jedno. Ale tím, že jsem byl prostě jakoby, přesně jakoby, jak to říct, vychovaný určitým stylem, tak jsem podle mě odolal v té době, kdy to je takový, kdy tomu člověk přičichl. A teď už mi to přijde hrozně zbytečný. Prostě jako jasně, OK, jako rád zajdu na party, občas se jako opiju příliš, ale i když častokrát mi lidi říkají, jako, že no, ale alkohol to je největší zlo než drogy a tak dál. Prostě jasně, každý máme nějaké jako chyby, tak třeba jako já se dokážu fakt jako slušně jako opít a vypnout tak, ale ale nepotřebuješ nikam chodit na čáry prostě. Myslím, že je super, že vlastně už to mám tak v sobě zakódovaný, že já můžu být prostě úplně na moře, že si třeba druhý nepamatuju, ale že prostě tu drogu bych si nedal. Jak má Abraxas s Karlem Gottem, Karel drogy nebere. Jo. Chápeš, víš? Takže to si myslím, že třeba tohle mi taky pomáhá v tom, že si myslím, že lidi, kteří do tohohle spadnou, a nevím, ne, nespadnou, nebo třeba to zkusí, tak třeba potom ty kocoviny. Ale samozřejmě, že jsou jakoby dny, kdy si říkám, tyjo, teď jsme prostě ve středu byla akce, ve čtvrtek byla akce, v pátek byla akce, v sobotu byla akce a nestalo se mi, že třeba jakoby fyzicky, že by jsem to cítil, že to je zlý, ale spíš mám takovou jako tu mentální kocovinu, že si říkám, teďka jsem prostě chlastal 4-5 dní v kuse. Dej si detox, kámo, jo. To si říkám, to je hrozný. Jo? A pak zase někde jdu a někdo řekne, tak dáš si a říkám, no tak jo, ale jasně. Víš, takže jako jasně, vím, je tam takový jako výkřičník, ale musím zaťukat, že jakoby ještě jsem to nějak jako nepocítil, že by to byl fakt jako problém, ale snažím se prostě, nevím, snažím se samozřejmě žít aktivní život, dělat sport, chodit sportuješ do fitka, hodně, cvičíš. Cvičím, snažím se jako jíst normálně prostě a nejenom fast foody, i když samozřejmě, že když člověk jde z klubu ve 3-4 ráno, tak otevře jenom fast food, ale snažím se tam vždycky jako najít balanc. Super. Takže vlastně jsi odolnej vůči větě, pojď zvu tě najednou prostě. Ne, to určitě, to prostě víš, já jsem takový, že nevadí mi, když to ty lidi kolem mě dělají, prostě a ale nedám si s nima, prostě slušně odmítnu a myslím si, že už jsem fakt mimo tu část, kdyby mě k tomu nutili, to už prostě se nestalo. To podle mě bylo v nějakých těch 15-16, kdy lidi začali prostě s trávou a říkali, to je dej si, nebo jsi jako trapnej. A já si myslím, že když jsem odval vlastně tomuhle těžkému období, tak teď už je to prostě úplně easy. Okay. Pohybuješ se mezi extrémně krásnýma ženskýma, což je úhel pohledu taky, jo. Ale v mým úhlu některé ty kočky, které ty potkáváš, jsou fakt jako randál. Co je pro tebe u ženský důležitý, kromě toho, kromě nějaké vzhledové složky? Ale je strašně důležitý, aby se nebrala příliš vážně. To je jedna věc. A druhá věc, zní to jako hrozně obyčejně, ale nesmí být jako úplně blbá, musí být trochu inteligence. Nesmí být tupá. Mm-hmm. Protože, hele, krásnou holku najdeš všude, ale musíš si s ním mít co říct. Jo. A když prostě, nevím, no, to prostě poznáš, i po tom 30 sekundovém rozhovoru poznáš, jestli s tou holkou by si pak měla co říct, nebo ne. Ok. Jsi zamilovaný? Sám do sebe, jo. A do někoho jiného? Ne. OK. Hodnotíš někdy lidi, když se stala taková věc, tu historku bych tady s tím chtěla spojit. Já jsem někde byla, je to tak rok, a byl tam pán, který přišel, byl to majitel restaurace, přišel do té restaurace a měl takový 90-kový typ a měl všude kolem sebe, já nevím, jestli jsem to tady už neříkala, navěšený takový ty řetězy z 90-tek, všichni to nosili, víš co, úplně, ale okay, kolem okay. Ruk a všechno. A měl to úplně takhle. Já jsem úplně koukala a říkala jsem, tak to je vrchol nevkusu, ne? Říkám, tak ten borec, tak to je jako pohrdání, strašný. A teď jako přišlo jako prozření, jo. Já říkám, co to má na sobě, jako, že je normální. A taky ten šéf, jo, 90-kovej, mm-hmm. Jako, jo, Bony, velký chlap, ale ty řetězy, to bylo na mě fakt jako, říkám, to je debil. Romský baron, ne? Úplně, ale byli stříbrný, ale... Byl stříbrný? Kámo, ty byly stříbrný, kdyby to byl jako ještě more, jakože nějaký cigošek. No tak cigošek, stříbrný, tak to v pohodě, tak, ale byly všude. Jako ne, věc, on byl ne. Úplně, ale to bylo tak. No. Vážení, takže říkám té kamarádce, říkám si, co má na sobě a ona říká, víš,
abych to řekla správně, on měl bouračku se svou manželkou a ona v tom autě hořela a on už z těho vytahoval. A je celý popálený a tím si to vlastně skovává, ty jizvy. A ne, a tak pak se dělá úplně špatně, ty že vole, a já úplně, tak to je randál. Proč to jako zmiňuji, ono to není úplně k tomu, jak ty se pohybuješ v té módě a máš na to fokus. Hodnotíš lidi podle toho, jak jsou oblečení? Ale určitě ne a mám to podobně jako ty, že přesně když jsem, ať už to bylo podle oblečení nebo podle nějakého vzhledu, tak se mi stala podobná situace jako tobě. A třeba taky úplně v útlém věku, jo, mám příklad, který mě prostě napadá, protože jsem měl celý život. My jsme byli na jednom workshopu ještě na střední, který byl Češi, Poláci, Němci. A my jsme šli prostě jakoby na záchod a s kámošem Čechem jsme si dělali srandu z kluka, který tam čudoval s náma, protože byl Němec, ne? A on nám, potom co jsme to dořekli, a jako ne, že jsme úplně šikanovali, něco jsme řekli, přesně na nějakýho hadry nebo vlasy nebo něco, víš? A on potom řekl, no víte kluci, já mluvím česky prostě a moje mamka je Češka. A přesně jsem měl stejný ten pocit asi jako ty, když... Prostě bylo ti trapně. Víš, je to strašný trapat a pak se mi stalo přesně párkrát, že třeba jsem měl myšlenku. A pak se mi přesně stalo něco podobného, tak si myslím, že jsem tohleto i hodně vypustil, že vlastně vždycky, když jsem jakoby, nevím, jo vlastně ještě další byl z Prahy, to byl můj první rok na vejšce v Praze a já jsem přesně se podíval na týpka v tramvaji a říkal jsem si, úplně jsem ho prostě strašně soudil, jak je oblečený. A pak se ukázalo, že ten týpek byl revizor a já jsem neměl lístek. Instantní karma. Takže... Prostě, tyhle, co to je za debila v modrým sáčku, vole. Ne, právě, že on byl ten jakože přestrojení, že byl oblečený normálně, ale byl oblečený jako podle mě fakt hrozně. No a nic, takže si myslím, že my, jako jak se ptá na ten vesmír, prostě jak já si říkám, že vesmír Bůh tohle, že prostě mi fakt jakože dává takový znamení a že jsem na to fakt tak napojený, že mi to přijde tak rychle, že už na to přestanu vůbec jako ohlížet. A hlavně, já nevím, i když to točím, že a lidi mě hlavně znají z těch jakože co máš na sobě, tak častokrát za mnou lidi přijdou, ty, hej, zhodnoť můj outfit, zhodnoť tohle, to víš, anebo prostě lidi říkají, no a tohle stalo tolik, tohle tolik, ale oni nechápou, že mě to vlastně úplně jedno, až hlavně taky vím, že vidím skrz to, že vím, že může mít člověk na sobě Rolexky za 300k a může mít prostě jako 10 milionů dluhů, víš, že a to, že prostě někdo je skrz oblečený, nedělá z něj lepšího člověka, takže to jsou takové věci, tak, které už jsem taky jako dávno prostě prohlídl. Takže vůbec tohle už se neděje, ale ano, taky se mi to párkrát stalo. Tak. Kdyby ses měl popsat holce, o kterou máš zájem, Pavli, ve třech slovech, abys udělal dojem a nejlíp by se tě jako chtěla, prostě by tě chtěla po těch třech slovech, tak jaký by to byly tři slova? By mě chtěla, jo? Aby tě chtěla. Ale počkej, aby to byla pravda. Dobře. Romantik. Ok. Spontánní. OK. Vtipný. OK. A teď by řekl Paflík. Jseš tady sám? Jseš tady sám? Cože? Tak Paflík vždycky říká, jseš tady sám? Jseš tady sama? A Mařka řekne, jo jsem. Tak jdem na drink. Cože? Ty to říkáš, já ty kočko. Já říkám, že jsi single man. Ne, vždycky říkáš, jo, jseš tady sama? Neříkám, že jsi single nebo ne? Jo. A pak říkám, a jdeme na drink. Tak jo. Tak potom půjdem na drink. Aha. Tak jo. Takže jsi zábavný, romantik. To jsem řekl ty, aby ty si říkala, aby mě chtěla, že jo? Aby tě chtěla, no. Ale je to, stojíš ty za tím? No jasně. Jasně. A kdybyš svojí prababičce měl popsat svoji práci, kterou děláš, jak bys to popsal, aby to pochopila? Prababičce v domově důchodců, která by řekla... Pane, a co ty se tak děláš? Možná prababičky už nežijou, ale... Já nevím, protože ono to je těžký popsat třeba mýmu dědovi, víš? A už to bylo, ale už jsem se na to zvykl, protože i když jsem dělal na plný úvazek ten DJing, tak to bylo pro ně těžký pochopit. Jo. A tím, že vím, že pro ně bylo těžký pochopit, že vlastně se živím tím, že oni to berou tak, že prostě pouštím, že jo? Tak oni to brali, že jsem jako ne DJ, ale pouštěč. Takže už je tenkrát bylo pro ně těžký pochopit, že se živím tím, že pouštím muziku. Tak jako, jak jim vysvětlíš, že se živím tím, že dávám prostě online nějaký videa, kde se bavím s lidma, jo, to prostě... Já jsem si vybavila formulář na pracáku. Vaše poslední zaměstnání. Pouštěč. Pouštěč, no. Největší tlak. Výborný. Já se ani nesnažím to vysvětlit. Jasně, prostě. Tak měla to být jenom takový just for fun, tak se to asi povedlo, ale...
co tě fascinuje z minulosti, třeba nějaký modní, nějaká modní věc, která tady byla hodně daleko a fakt tě bere ještě dneska a... Punk. Punkový okay. Movement a je to tím, že já jsem v 15 letech byl největší punkáč, ale v 15 letech pozor, já jsem měl dlouhý vlasy v culíku, protože jsem se dlouho pěstoval a mým mamince se to hrozně líbilo, tak to bylo líto ostříhat. Takže já jsem byl jediný punkáč podle mě v České republice. S dlouhýma vlasama, že? Že punkáči buď to jsou vyhlený nebo mají čílo nebo něco. A já jsem byl jediný punkáč, všechno kolem mě bylo punkový. Já jsem měl prostě ty boty s tou prostě ocelovou přeskou nebo prostě, že, železnou. Měl jsem všude nášivky, všechno roztrhaný, sichrajsky tohle. A k tomu ten culík, víš, takže to bylo takové. Oni jako... vlastně nosili číra, no. A no, tak právě. Já jsem byla taky pankáčka. To se odlišovali, že jo, protože dlouhý vlastně nosili metalisti, že jo, a potom pankáči byli buď to vyholený, nebo barevný, anebo to. No tak já jsem byl jediný pankáč prostě s dlouhýma vlasama, ale punk mě mega inspiruje a i prostě do dnešní doby, hele. Zrovna včera jsem vytáhl tričko Alex, to taky neznáš, asi nevadí, je to jedno. To nevadí, ale už si začínám připadat, že mi tak 90 na konci tady toho rozhovoru. Hele, a jako prostě možná to... si mě rovnou Olino odvez do práce a dej mě do rakve. Ale prostě bílý tričko, který má fakt jenom to logo, ne? Tý značky, která je jako celkem drahá, ale já jsem si ho fakt nikdy nevzal, tím, že nosím většinou černou a tohle. A měl jsem takovou jako kreativní náladu. Nedávno jsem si objednal spray na textil, tak jsem to prostě vzal a udělal jsem na záda velký Ačko v kroužku a pak mi to přišlo, že to jakoby úplně nemečuje, že tam máš takhle bílý, ten malý potisk a to velký tak Ačko, to... tak jsem ještě jako naspirovoval na karton věci a pak jsem to bílý tričko tak různě jako poťápal, že má na sobě, jak podobně jak moje kalhoty, že má takový skvrny na sobě a vypadá to mega. Počkej, takže... tak s tím mě napadá, ale myšlenka, nechtěl bys mít svou vlastní značku. No jasně, na tom se je pracuje. Je to tady. Jasně, teď mě to úplně jako, hej. Ale určitě je to punk. Vibíme tady, je to punkový super. Movement, to mě prostě baví. Ať už v muzice, tak v té módě. Pro mě to je fakt jako velká inspirace. Super, tak teď mě, vlastně ty mě to vždycky úplně sebereš. Takže je tady vlastně skoro poslední otázka. Pafliku, tvoje plány? Kromě toho, že bychom teda mohli mít tu modní značku. Ale moje plány do budoucna je dělat to, co dělám poslední 10 let a to je to, že cokoliv dělám, tak dělám, protože mě to baví a protože mě to naplňuje a ne protože musím, ale dělat to líp a ve větším. A věřím, že ta cesta mě povede tam, kam eventuálně chci. A kdyby si řekla mě, klidně ani nemusím říkat 10 let zpět, klidně třeba 2 roky zpět, kdyby si mi řekla, že prostě teďka budu žít ten život, který žiju teď, tak bych prostě to bylo jako neuvěřitelný a jsem si jakoby vědomý toho, nechci být nikdy jako nějaký moc prostě namyšlený o tom a chci prostě vědět, že tam je to tímto cesta a ta práce a vím, že prostě pokud si teďka představuju, že to bude ještě 10x větší, já nepotřebuji si dávat na to nějaký prostě deadline hodně těch motivačních, když si říkají, musíš si říct, že do roka budeš mít to a to a to. Ne, to je svazující. Já to beru tak, že si prostě chci fakt užívat život plnými doušky, ať už je to cestování, ať už je to ta móda, ať už je to ta muzika. Takže určitě chci dělat všechno, co dělám teď, ale líp a ve větším. To je skvělý. Já doufám, že až budeš mít svou modní značku, tak dostanu s podpisem nějakou krásnou mikinu. To je jasná věc. Těším se na to. Mám tady pro tebe takový rychlokvíz, který je vždycky na konci. Jenom tak, už jsem to letos si řekla, tuhle sezonu, že ho vyřadím, ale tak necháme to tady. Necháme to tady. Budeš rozhodovat, jo? Je to asi jenom 5 otázek. Survivor nebo Love Island? Účastník. Účastník? No, tak Love Island, já bych se nezvládl jíst kokosy jako tak dlouho. Okay, a bojím se pavouku navíc a tak. Tak, počkej. Teď tady máme taky přísloví, teď to je hodně trendy, asi tak poslední týden. Potrefená husa nejvíc kvoká, nebo na každým šprochu pravdy trochu? Potrefená husa. Ok. Potrefená husa je trendy. Kim Kardashian nebo Megan Fox? Tak to je hodně těžký, ale Kim K. Musím říct Kim K. OK. Rozhovor, ukaž svůj feed s Trumpem nebo Musk? Trump, určitě Donald. OK. Honzovi buchty nebo hamburger? Co jsou Honzovi buchty, že? No, co jsou Honzovi buchty? To jsou takový český prostě bagely. Okay. Plněný povidlama. Já jsem takový... se bál, jestli Honza není nějaký stripter, já si myslím, že jako Honzovi buchty, jestli se snažíš najít to. Ne. Ale... prostě český buchty. Burger, OK. Nic proti Honzovi. V pohodě. Když ho neznám.
Nebo je to nějaký konkrétní Honza, nebo si ten tak říká? Ne, není to vůbec, víš čo? Já myslím, že to je značka, jako Honzovi buchty, registrační značka. Že ty vole, kdybych s nima chtěl někdy sponsor, mít spolupráci, víš? Tak abych si to celý ne, neposlal. Burger. Ne, není to Penam nebo něco takového, je okay. To prostě jenom domácí výroba. Okay, takže burger. Tak to seš na správném místě. Tak se netěším, já už jsem ready. Je to, já jsem taky ready, dáme si konečně večeři. Než tohle celé ukončím, tak bych chtěla poděkovat všem, kdo jste dneska přišli. Děkuji za vaši pozornost, za tu energii, kterou jste tady s námi sdíleli. Myslím si, že to bylo fajn, cítila jsem, že jste napojený a že jsme se tady vlastně pobavili. Také bych chtěla poděkovat sponzorům, což je Burgers Club, je to ubytování Ice Group, kde bydlí Pavlík a je to top. Cože, já jsem tam přišel před podcastem se ubytovat a já byl v Praze v garzonce, přátelé, takže pro mě vidět tenhle ten apartman byl úplně šok. Já tady chci zůstat třeba jako žít, jestli to nevadí. Hustý, že? Nemůžeme točit podcast každý den? Můžeme. Tak jo. Můžeme. Vinné taxi, které přivezlo Pavlíka, pak obchudek Rozkoš a to je asi všechno. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněla. V poslední řadě bych chtěla poděkovat tobě, Pavli, za to, že jsi byl otevřený, že jsi přijel, byl ochotný, neměl jsi předsudky a vajboval jsi to tady se mnou celou dobu. Díky moc, vážím si toho. Bylo to úžasné, já jsem to moc užil a děkuji moc za pozvání. Děkuji moc. Mějte se krásně, budu se na vás čekat, těšit příští měsíc a jenom taková osobní záležitost, sledujte Zrádce každou neděli ve 20.15 na Primě. Čau. Je! A teď to budeme muset ještě nechat dohrát, protože zásadní věc, na kterou jsem zapomněla, už se mi to jednou stalo, nechci to tam. Bože, toto se mi už stalo po druhé v životě, ta neprofesionalita. Já každému, protože jsem ti říkala, že jsem ještě do toho všeho kartářka. Yes. Jsem tě okouzla, jsi zapomněla. Přesně, úplně jsi mě okouzla. A nebo se těší na ten burger, to je... Tak. Ty jsem se úplně na tebe napojila, že jsem zapomněla, že ti mám dát dárek. Já tady vlastně každému hostovi dávám kartu, o které si myslím, že je pro něho jako dobrá. Je to karta z mýho balíčku vykládacího a já jsem ti dneska vybrala kartu cesty, protože ta cesta znamená vlastně cíl, aby se zaprvé nikdy nestratil a našel cestu sám vždycky k sobě a abys měl otevřený všechny dveře a všechny cesty. Pavle, díky moc, je to tvoje, je to děkuju talisman. Mazdev. Tak a teď už je to fakt konec. Děkujeme moc, přátelé, bylo to bomba, pecka, šupa, my se jdem nájezd, nikdo, po nás nikdo nic nechce. Děkujeme.